Zdravím tebe a všechny, co jste tady. 91 lidí, ty bláho, co já tady s váma všechno budu dělat. Ale tak to je dobře, že jste tady. Jsem velice rád a užívejte. Slendita Beast, ale to jsme hráli na minulém streamu. To bylo, no přinejmenším zajímavé. Nebudu mít co dělat do 1 hodiny ráno, budeš mít čas 15.11. Pojedem do Ary 51. Jsme dva, minimálně jednoho nezastaví. Ok, pojďme mrknout na další snapy. Tak, nejlepší je ukousnutá kuřecí noha. Co? Zajímavé, krásná kresba. Ale proč je nejlepší ukousnutá kuřecí noha? Tak, tohle ukazovat nebudu, tam někdo ukazuje fakáče. Tak, zdravím na stream. Taky zdravíme. Taky zdravíme. Tak. Trick or treat. To jsou hezký dýně. Můžete se mrknout, co jsem dneska dával na Instagram. Co jsem vydlabával za dýni. Halloween snap, OK. Hustě. Počkat, to je filtr nebo? To není filtr. To není filtr, to je fakt to. To je fakt make-up, to si podle mě dělal pro Natilu, že jo? Ale pěkný. Pěkné, pěkné, pěkné. Chválím, chválím. Tak, co tady máme dále? 8.02, hustý. Tak, Saník zde. Čau Saníko, vítej na stream. Čau, čau, čau. Halloweenský snap, ano, máš halloweenský uši. Tak, jinak mackáte, děkuji za skvělý pocket na Fall Games, bylo to úžasné, rád jsem tě viděl naživo, jestli si mě opamatuješ, jsem ten, co tě sleduje už od první samnotiky. Taky jsem tě rád viděl, rád jsem pokecal. Čau, čau. Takže měl bys čas někdy na TSko? Teď, doslova teď, před chvíličkou jsem na to TSko s váma šel. A všichni se tam přišli a všichni mlčeli, kromě Korina. Jo, dělal, ale je to filtr. Aha, tak to bylo hustý, to jsem nepoznal. A to bylo tak jako napůl, že jsem si nebyl jistý. Tak, co tady máme dále? Máme tady naše dýně před domem. Ještě tam není napsáno naše tchýně před domem. To by bylo horší, ale dýně jsou v pohodě. Tak. To, myslím, že ta bolest hřicha dnes je víc zlepšila, jsem ráda, že jsem si nemusela volat rychlou. Ježíš Maria, tak držíme, ať se to zlepší, ať je to v pohodě, ať už to nebolí. Tak, tady máme dále. Ježíš Maria, co to je? Nic u helvínského jsem našla, ale nic moc. Šmaria, tohle já objevit před domem, tak zahodím peněženku a zdrhám. Tak, tady máme další krásnou dýni, podívejte na to. Tady normálně, hele, u téhle dýně jste měli udělat ještě jeden upgrade. Normálně ta lesta má úplně ideální výraz. Ty jste měli vzít to, co jste z ní vydlabali, jo, než jste ji řezali, a normálně to dát takhle do té pusy, jakože to zvrací. Představ si, že jak to vytýká z té pusy, úplně jak to zvrací tady. A tohle taky. Těla na zaplej říkala, že jsi zahynul při autonehodě. Jo, to se stalo, ale už jsem zase živý. Já jsem se respavnul. Tak, tady máme někoho. Nejsem si jistý. Jestli to vypadá, že se škrvavá, nebo ne? Jestli je to jenom stín? Netuším. Každopádně, jestli jo, tak je to zajímavý helmický kostým. Doufám, že to není pravá krev, protože to by bylo špatný. Tak, dáš tu tutoriál, jak poslat snap, please? Jasně, úplně jednoduchý, hele. Stáhneš si aplikaci Snapchat, jo? Najdeš si tam mě. To je moje webka. Tohle jsem já, jo? Tohle jsem já. Dáš tam vyhledávat a napíšeš tam na Kaši. Jo, takhle na kaši. Zaostřit, prosím. Tak, a se čtyřma i, jo? Nic jinýho nejsem já. Na kaši se čtyřma i, to jsem já. Mám tam 88 000 to číslo. Jo? Takže to jsem já. Přidáš si mě, jo? A potom si mě tady najdeš, vyfotíš něco, jo? A pak mi to pošleš. A to je ono. Tak se to stalo. Tak. Jak to, že dnes není stream? To bylo včera, podle mě. Včera nebyl stream, protože znovu nestíhal, bohužel. Konečně konec a hurá, domů na stream! Nice, hustý. Nevím, jestli to bylo ze dneška. Doufám, že jo. Tak užívej cestu domů a doraž v pohodě a pak přijď pozdravit na stream. Tak. Potom, co skončil středeční stream, stašla jsem citronu a dostal jsem u něj sup. Super, hustý, hustý. Gratuluju. Ta tvoje nová židle vypadá mega dobře, jen by mě zajímalo, kdybych měla, kdo by na ní seděl, jestli já nebo moje kočka. No, to je otázka, to je otázka. Záleží, kdo je silnější.
Zajímalo by mě, jak je možné, že u Citrona mám sledovat přes 30 hodin, když tebe sleduji díl. Tak protože Citron streamuje asi častěji, možná. Tak, moje první vydlabaná síně dokonce. Ty bláho, síně. Ale pěkný, pěkný, pěkná síně. Tak, co tady máme dál? Ježíš, tady, tady někdo posílá zuby svoje. Proč posíláš zuby? Normálně, teďko pošle fotku a tam bude. A nebo to je třeba babičky. Akorát se jí to rozsypalo. Takže tak. Ve fitku jsi byl s berlema, ty blázne? Jo, ale dovnitř jsem nešel s berlema, tam jsem si na mé obu botu a kulhal jsem a všichni na mě, hej, čau, co se stalo, proč kulháš? Já jsem říkal, tak jsem dělal dřepy a tohle stalo, oni koukej do nemocnice, a říkám, to je dobrý, a oni koukej do nemocnice, a říkám, ne, to je dobrý, ale jo, měl bys jít do nemocnice, říkám, dobře, půjdu do nemocnice, tak jsem šel do nemocnice. Zdravím všechny podlohy doby na streamu, mimochodem, taky zdravíme, čau, čau. Vítej, vítej. Zdravím všechny, taky zdravíme, čau čau, vítej, vítej, zpátky, kuřecí plátky. Půjdeš se mnou chlastat do šumu? Ne. ale díky za nabídku, ale ne. Tak, tady máme halloweenský snap, tajemná divoká maska. Tak, co se děje? Ananaska HD 2001, děkuji moc, za 50 korun. Zdravím, jak se vede? Vede se fajn, vede se fajn, děkuji moc. Pošlete Ananasce spoustu srdíček do chatu, jako poděkování, a já děkuji taky převelice. Tak, děkuji velice moc, děkuji velice moc. Platím, píšem barmy. A to je hezký, ale stejně se s tebou nejdu počítat. Je to hezká nabídka, ale stejně nejdu. Protože, tak. Kočka. Kdyby si třeba řekl, hle, pojď se mnou vybírat auta, platím. to už zní trošku líp, ale požádat se úplně nepotřebu. Ty to nám včera hrál na streamu Choice Chamber a chudák dostal pogo. No jo, no. A bacha, máš na hlavě nějakýho pavouka. No jo, no, to se občas stává, že občas někdo dostane pogo, zrovna když někdo občas píši do chatu pogo. Tak, děkuji za srdíčka pro Ananasku, děkuji moc, a Ananasko, děkuji i tobě, převalice. Co to je slabá?